Tak já vás zdravím. Ukážu vám postup, jak se vyexpit od level 1 do 20. Tak nejprve si založíme postavu. Vyberu si třeba humany, class mage, zaženu, tak nějak random to tady nastavíme, vytvoříme postavu, start. Tak, objevíme se u Grand Menu, kde jako první věc musíme pokecat s helperem. Ten nám dá za úkol zaútočit. Tak si vybereme jednoho gremlina, zaútočíme. Tak, chviličku počkáme. Teď nám dá za úkol pickupnout item. Tak, pickupneme gemstone. Tak. A vrátíme se zpátky za helperem. A ten nás odmění šotama. Vedle vidíme Grand Magistra, tak s ním taky promluvíme. Dostaneme dalších 100 šotů. A pošle nás za newbie helperem do města. Tak, teď tuto lokaci rychle opustíme, protože zde bude hodně lidí a zde bychom se těžko naexpili na větší úroveň. Takže vyjdeme ven. A tam doděláme směrem do města 8. úroveň a budeme pokračovat dále. Důležité je sbírat adeny, protože ty jsou velice důležitou součástí této hry. A hlavně důležité pro náš postup v tomto návodu. Tak, zde vidíme nějaký vlky. Další monstra, které budeme zabíjet. Tak, na 8. úrovni přicházíme do města a zde vidíme newbie guida a s ním musíme promluvit. Když s ním promluvíme, tak dostaneme šoty a tokeny na portění do základních vesnic. Pak na 8. úrovni získáváme první buff, což je Windwalk, který u něho taky si můžeme dát. Tak, pokecali jsme s ním, dostali jsme šoty, newbie tokeny a můžeme free portit do základních vesnic. Nezapomeňte, že na 7. úrovni dostáváte první skilly, tak se je nezapomeňte naučit. Jelikož na betě je zaplay autolearn, tak tento krok přeskočíme. Máme odzkoušený, že skilly na úrovni 7, což je Windstrike level 3 a Icebolt, nám bude stačit až do 20. úrovně. Tak, portíme k trpaslíkům. A zde pokračujeme do Coal Mines. V této lokaci vydržíme až do 20. úrovně. Se stát, že v průběhu hry nám dojdou šoty, ale nezoufejte, můžete jít do města koupit se a do lokace se zpátky vrátit. Jak vidíte, tak to tady v pohodě dávám na dvě rány. Začněte Iceboltem, tím si monstrum zpomalíte a Windstrikem dorazíte. Teoreticky by ty šoty měly vyjít až do ty 20. úrovně, ale je to takový jen tak tak. Zase nezapomínejte sbírat dropy.
Ale to je docela dost aden. Takže si tady hodně vyděláte. Až doděláme 20. úroveň, tak budeme pokračovat úkolu na 200k aden a uděláme přestup. Tak, na 15. úrovni se dostáváme do další části této lokace a zde uděláme 20. úroveň. Tady se dejte pozor, je tady dost agresivních mobů a už ty moby jsou tady trošičku těžší, ale myslím si, že ve dvou hráčích se to tady lehce zvládne. Nejhorší jsou asi tady ty lučišníci. Dělali jsme 20. úroveň, jak vidíte, zbylo nám 8 shotů, takže to fakt vychází jen tak. Vrátíme se zpátky do základní vesnice Trpaslíku. Tam si nesmíme zapomenout vzít newbie buffy. Tyto buffy by nám měly vystačit až do nějakého 35. 40. úrovně, jo. Takže důležité je hlavně neumřít. Tak, vezmeme si buffy. Tak. A jestliže máte už deky, tak si nezapomeňte u vendora koupit empa. Zde vendor má empa level 3. A pro jistotu si kupte i empa level 3. A pro jistotu si kupte i akumen. Tak, jestli máme nakoupeno, tak pokračujeme dělat úkol na 200k Adena. Aden začíná u Dark Elfů, takže se přes Newbie Guida zdarma naportíme k Dark Elfům. Tak, zde úkol začíná ve Warhouse. Tak tam rychle zajdem. Tak, pokecáme tady s
Carlonem. Carlon nás posílá za Haprokem do Gludea. Ten se nachází ve Warhausu. Tak, kde se bohužel už musíme za teleport zaplatit, ale v lokaci u těch trpaslíků jsme si dostatečně vydělali, takže už toto nebude problém. Takže Gludeo 10k za port. Tak, zde pokračujeme do Warhausu. A pokecáme s Haprokem. Pokecáme s ním. Tak a ten nás posílá za Warhouse Keeperem Normanem, který se nachází v Gludenu. Jo, tento quest není nějak časově náročný, jedná se v podstatě fakt o 3 porty k Dark Elfům, do Gludea a do Gludenu a tímto vyděláme 220k adena, z toho 17k adena jsou utratíme za porty, takže přibližně těch 200k máme vyděláno. Norman, quest, dokončíme to. 200k nám dal a 20k vlastně nám dal ten týpek v tom Gludiu. Tak, teď máme tady nějakých 300k a můžeme si v podstatě koupit šoty, svéčka, poušny a další takové potřebné věci. A v podstatě teď jste udělali postup, jak udělat rychle z úrovně 1 na 20. Tak máme itemy potřebné. A teď dokončíme. Tento návod přestupem. Tak jsme u vendora. Class. Když máte deky, tak za deky. Když chcete za adeny, tak za adeny. Wizard. OK. Máme i ten potřebný na přestup. Zajdeme za hlavním mistrem. U nás prístem. Tak uděláme přestup. Human Wizard. Change. Dostaneme item, lísky na kupování té zbraní, Shadow, to se kupuje u něj přímo. Mage Gunny, koupíme třeba 2. A pro tento návod to je vše. Mějte se, čau.